A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Jitka Čvančarová. Večer. Dobrý večer, Jitka Čvančarová, naše oblíbená herečka, už je tady po několikátý, protože pořád přichází s novým. A vždycky jsem přinesla dárek. Ano, tak proto vás taky zveme pořád. Je takhle, tak proto to je. No, a tak, co jste přinesla dneska? Určitě nemáte, Honzíku, kalendář na nový rok ještě, že ne? To Nemám. Je náš nadační charitativní kalendář na ano, tento rok. A to je od nadace, který jste aktivní vy? Ano, to je Nemoc motýlých křídel. A Nemoc motýlých křídel. Tvoříme takovou fotografickou kampaň, tak to je letošní. Jo, a ten je ale krásný, jako krásně udělaný. Možná většina peněz na tu nadaci jde na ten kalendář, ne? Kalendář je 100% sponzorský, když se ho koupíte, tak 100% výtěžek jde na děkujeme, krásný. Pacientům. Ano. Jestli dovolíte, můžu ho tady položit zatím. No tak. No já bych ho mohl celou dobu držet, ano. Ale nebylo by to dobrý. Prosím vás, vy když takhle pracujete v těch nadacích a tak dále, tak jsem si říkal, že se vás zeptám, co říkáte teďko té kampani, co je venku to mýtu, jak ty ženy ohlašují po 30 letech, že mě obtěžovali sexuálně ty herci, zejména teda v Americe to letí. V Česku zatím to nehrozí asi, nebo co myslíte? No, tak já jsem jim u toho tam nesvítila nikomu, jak se říká, ne? To se říká, že to je takové, já nevím. No jaký o tom máte, jaký z toho máte pocit? Jaký mám pocit? No, tak ono je to, mě tam fascinuje to, že to je třeba 30 let dozadu, čili tam se to nedá ani jaksi spravedlivě vyšetřit. Tak to mělo nějaký spouštěč určitě a všichni se tak vyvalila vlna, že já ten spouštěč toho prvního si... No spouštěč toho prvního je taková paní herečka, která je alkoholička, ta kariéra se jí moc nevydařila, tak si vzpomněla, že začínala docela dobře. A asi měla něco slíbeného, tak to vzala jako reklamaci zřejmě, nebo tak si to vysvětluju já, že se nedostalo to, co jí bylo slíbeného, ale pak se jich objevila celá řada a vlastně zajímavý na tom je, že ne, že se objeví to obvinění, ale ty muži jsou opravdu diskvalifikovaný na to, tata okamžitě, nikdo to, teda oni se omluví, oni to nepopírají některý a jsou ze hry, no tak to by se tady objevilo. Myslíte, že to tady hrozí? Tak ne, nemusíte mluvit za sebe, já myslím obecně. Vypadá, že vzpomínáte, ale já myslím... S náhodou právě, jestli ne. Tak Česko je v tom zatím takový liberální. A i v rámci toho, co tak o tom sledují ty informace, tak místní ženy a dámy dávají najevo, že zatím nemají pocit, že tohle by bylo v Česku akutní, no ale znáte to. Když je to, já myslím, že to nehrozí. V Americe, tak to časem přijde. A vy teď máte nový film, že jo, to je ta pohádka, jak se to jmenuje? Nevím, myslíte úplně pohádka, takový rodinný, vánoční film. Jo. Takový milý, jak myslím, že Přání k mání. Přání k mání. Co takový vztahotvůrnej, laskavej. Vztahotvůrnej. Myslím, že je vztahotvůrnej. Myslíte, že film může být vztahotvůrnej? Může. Jo, jako že si vytvoří lidi vztahy v kině potom během toho. Může. Tady máme ukázku, to zkusím sám na sobě, co to se mnou udělá. Jo, tenkrát na té zaoceánské lodi, kde jsme se s maminkou seznámili, na sebe navlíkla šatu 3 lodní kufry. To se to potom kouzlilo, panečku. Jenomže dneska se na to akorát práší, protože to madam neoblíkne. Prosím tě, co ty si o sobě myslíš? Ty už taky nejsi žádný démonický černý havrán. Co? My jsme přece duo Miraculo, Miraculo, Italiano, Palermo, Milano. Pak si někdy viděl šedivýho Itala? No, proč myslíš, že se asi barvím a lepím? Ale ty nevypadáš mladý, ty vypadáš jenom nabarvený a to je trapný. Trapný. Jo, trapný. Jo, tak já jsem trapný. Trapný? Já jsem trapný, ale jsem aspoň hubený. Ubohý. To se mi povedlo. A vám se Mami. To zdá vztahotvůrný? Ježíš, promiň, já ti to zhrnul. To přijde jako sociální drama spíš. Jako vztahotvůrný, jako... Ta myšlenka je moc hezká toho filmu. Ten scénář je moc milej a myslím, že budete odcházet s vytvořeným vztahem z kina. Takhle, první předpoklad je, že budu přicházet hlavně, že jo? To by bylo fajn. Fajn. A pak na primě tady děláte ty Černý vdovy, nebo jak se to jmenuje, že jo? Černý vdovy, ano. Co to je? To je taková uzavřená série, osmidílná, kdy
jsou tři ženy, manželky, kterým už jejich manžele tak nějak přerostly přes hlavu. Tomu nerozumím, tomu pojmu. Mají plný zuby. Jo, lezou jim na nervy. Lezou jim na nervy a rozhodnou se, že je zlikvidují. A já jsem takovým, ta moje postava takovým mozkem celé operace. Jako úplně? Jako úplně. Vidíte, tohle jde? Tady koleno, ruka, noha, to je problém, ale likvidace, to jako se pořád vnímá, že to je prostě detektivka nebo krimidrama, tak to jde. Tak když nejsou svědci. A vy tak uvažujete, jak si i přirozeně v civilu koukám. Tak už se mi ten pavouk roz tam jako těch úvah se mi tak jako rozlízá, no. Zas, on vlastně, vy jste přišla k poslednímu manželovi, jestli se nepletu, v rámci vaší práce ve Stardance, že? K poslednímu manželovi? No. Jak jste to měla předtím, já nevím, vy jste měla jenom jednoho? Já měla jednoho. Jo? Mám. Jo, já no, nevím, ne, ale jako, a nejste rozvedená? Ne. Ne, ne. No ale tak předtím jste byla v partnerství s někým jiným, že jo? Já myslel, že tam už je to na spadnutí, jako. Mm-hmm. Pak to ale vypadlo, že jo? Ono. No a Stardance to rozhodl, že jo? No úplně ne. Ne. Tak to tak píšou média, ono to tak nezní jako mnohem líp. To jako láska z tanečního parketu. A ona byla odkud? Ona byla už dávno někde. Předtím? Jo, takhle. Opravdu, jo. Čili vy jste byli domluvený, že tam budete? My jsme byli domluvený. Ne, dělám se legraci. My jsme se znali, znali jsme se dávno předtím, asi tak 6 let, myslím, třeba. No takhle, že jste se znali. V takovém přátelském okruhu a tím, že jsme se pak vídali častě a pracovali spolu, tak jsme se nějak padli více no, do vím, oka. No ne, tak zpíváte, tančíte, že jo, tak u vás hrozí, že budete taková ta náročná, ne? Náročná? No jako na toho partnera, myslím. To asi jsem náročná. Jo? Jako ale... Kvalitní charakter, kvalitní dialog, kvalitní sex. Tak ty první dvě věci mě zaskočily. Já vám naleju, jo. Mě nezaskočilo, ale... Ne, to, já získávám čas, abych se probral, ale... Ještě bych si to jednou přeříkal. Kvalitní charakter, kvalitní dialog a pak ty blbosti, ale... To z nás kvalitní charakter, no tak to je sázka do loterie, že jo? To odhadujete. To poznáte až po letech. Já myslím, že někdy to, no tak může překvapit teda no. Po letech, to je pravda. No. Čili to je na odhadu. A na naději. Na naději, no dobře, na nějaké no. Intuici. Ale jako sledujete to tak i na takových to drobnostech, jo? Jako ten no, sleduju pečlivě to. Jo? A jako na čem? Když toho člověka neznáte a vidíte ho takhle povrchně, tak jak můžete odpozorovat charakter? Tak ho musíte poznat v blíž. Mnoha situacích, blíž. Mm. Mnoha různých situacích, no. Jo. Směrodatných nějakých. Kvalitní dialog. To máte na mysli doma? Ano. Jo. Už to ano jste řekla tak přísně. Čili když přijde domů, tak musí... následovat kvalitní dialog? A nebo řeknete, tak... tohle není nic moc. Hele, zkus to ještě jednou. No ne, tak kvalitní dialog taky myslíte asi, abyste si rozuměli, že tak, jo? Tak nějaký inteligenční level, aby se dalo hovořit i o všem. Jo. No a vy hrajete mimo jiné taky ve studiu Bouře, že jo? Ano, cenu za něžnost. Já pamatuju Studio Bouře taky. Mm-hmm. Tohle je vlastně takový další retro, že jo? Já tam byl už, když to hrálo asi 5 let, to fungovalo. Mm-hmm. A teď jsem nedávno objevil, že to pořád je, nebo že to znovu je. Ano. No, tak tam já prožil svý shakespeareovský roky. Asi 2 ten. Mm-hmm. Jo, krásný představení tam hrajeme. Jo. Krásný. Znáte ten film? Cena za něžnost? No. Mm. Tak to byla původně divadelní hra a to my hrajeme. A je překrásná. To. Proč vás se vy ráda hrajete?
Tak kde se nějak dokážu cítit plnohodno, tak kde mě to tak jako naplní a připadá mi to smysluplný. No ale co tak třeba? Asi jako každý herec. Co třeba? Teď jsme měli krásnou, už teda derniéru, ale měli jsme krásné představení Tennesseeho Williamse Království boží na zemi v divadle v Ungeltu. A to je třeba krásná věc, tak, a tak na druhou stranu zase třeba komedie taky jsou skvělý, když jsou dobře. Já jsem scény. Jenom pro komedie. Záleží na scénáři. No to mě ty dramata nevadí, mě to baví. No, tak já možná nemám tak dobrou dispozici pro drama, ale ono mě deprimuje to drama potom. Já když bych hrál nějakou rozpolcenou postavu, tak ona mě rozpoltí i v civilu potom. Já na to nejsem jako vybavený. To já takhle to nechám za šálou. Já vím, no. To obecně, myslím si, že ženy jsou v tomhle, nebo většina proti mě určitě líp disponovaný. I v kině jsem si to všim. Ženy pláčou, jak to skončí, jak se jí zmrzku a všecko dobrý. A chlapi se potácejí domů, hele. Ve vás to rezonuje dlouho. Prosím? Ve vás to rezonuje dlouho. Nerezonuje, mě to poničí jako nějak. Já se toho neumím tak rychle zbavit. Prostě mě to jde skutečně do hloubky. A to u nás taky může jít do hloubky, ale rychle se toho umíme zbavit. Já vím, že jo, no tak je to asi dispozice taky. Že ne, vůbec víc odolná, všimla jste si toho? Rozhodně. Že jo? Mm. Ona je nositelka života, tak musí být odolná. Chlap vlastně má jenom takový krátký tanec a rozlučka, že jo? To je příroda. Proti tomu asi nic neuděláme. A teď jsem o tom čet zase, že ženy si stěžují, že chlap při každý chřipce vyvádí, že je nemocný a tak. On ale... to nemůže. Ne, nemůže, že to dělá oprávněně. On je daleko víc ohrožený na životě než žena. Ano. Jeho rýmička klidně sundá, definitivně. Až to ta žena je jaksi dokonale vybavená, odolná, taky má ty děti a tak dále, takže to zohledňujete to doma? Zohledňuji. Jo, jak se to projevuje? Tam chápající. Jo? Vy vaříte? Já myslím, že i dobře. Vy myslíte, že vaříte? Jo, vy myslíte, že dobře? Jo. Jo, no tak jako normálně plnohodnotně? Jako myslíte polotovar, nebo... Ne, no tak u nás třeba Ivanka vaří jeden den v roce a to je oslava, jako... To je jako den, kdy se vařilo, no. Máme fotky a oslavuje se to a my vzpomínáme, jak si vařila tenkrát. Tak udržuje tu výjimečnost té situace, to je tak. No ne, no to jo, tak to máte za 15 let 15 jídel to jde, ne? Ale já proto se ptám plnohodnotně, jako jestli je to skutečně výživa pro členy rodiny, jo? Je to i výživa. Máte ještě dcerku, že jo? Čili vy jako sytíte skutečně. Ano, naši dcerku je možná lépe šatit, než živit. Hodně takže... jo. To je dobře, ne? Hodně roste, ne hodně vy... vysoká. Na svůj věk. No to já vím, jak vysoký ženy jedí hodně. To já vím. To je jako, opravdu, to se nezdá, ale je to hodně. Ale vy žijete na Mělníku a teď přebudete někam stěhovat nebo co, že jo? Můj muž postavil nový dům, on měl, chtěl postavit dům. Měl až takovýhle záchvat, jo? Takovýhle záchvat, že postavil dům. Bylo to náročné pro všechny zúčastněné, ale postavil dům. Je úžasný. Takže my se budeme, nebo už jsme vlastně v novém domě. A proč nežijete v Praze? My tady máme zázemí, ale nějak ho nevyužíváme, protože jsme raději u toho lesa mezi daňky a vyběhneme si do lesa na zahradu. My ho máme hned za zahradou, tak je to takový příjemnější pro nás. A vy taky jste ráda takhle v přírodě? Tak tím, že žijeme oba dost ty životy tak společenské, tak... Tak si ráda odpočnete. Tak si rádi odpočneme trošku bez lidí, no. Trošku intimity. Jitka Čvančarová! Jitko... A vy budete tak laskavá, že nám tady zaspíváte. My si s Davidem dáme jednu krásnou retro. Ta je krásná, no. Tak jí dejte. Ano, s radostí. Tam za vodou v rákusích
za vodou v rákosí. Tam za vodou v rákosí. Tina je voda. Tina je voda. Jak tu zemi záleží. Jak tu zemi záleží. Zda zatoužíš mít. Zda zatoužíš mít. Ten prám, co mi náleží. Ten prám, co mi náleží. A na něm se skrýt. A na něm se skrýt. Že slunce tam dáli jen pro tebe září. A pálí. A pálí. Do tváří. Do tváří. Jež zahoří. Jež zahoří. Usneš a spíš, jsi oblakům vzdálený, jsi oblakům vzdálený, kus Jitka Čvančarová a David.